Dnes jsme navštívili vinotéku u Mercy na Mlýnské ulici 15 v Brně. Zeptáme se zákazníků, jak jsou spokojení s místními službami. Budeme hodnotit tělo, budeme hodnotit duševno. Líbí se nám tady velmi. A pokud to mohu zhodnotit, nejvíce nám líbí Petruška. Zde tady naše obsluha milá. Ale řeknu vám, že nemohu hodnotit na 100, 99. Až 100% neexistuje. Chodíme taky docela často a 100%. Spokojenost 100%, obsluha příjemná, kvalita vína nejvyšší spokojenost.